To je taxík, má. Má to, telefon. No. Asi čeká na Rito. A sa s klientem. A na klienty čeká. To ještě daleko, prosím tě. Myslím, jaká je tady cesta. No, to nevadí, ale jako můžeme pešky kudnout, jo? No jo. Láďo, chci zastavit. Nech to tady u plotu, Láďo, u někoho, jdem pešky. Můžeme tady u kostela zastavit. No, můžeme si auto nechat tady, dojít tam pešky. No, tak můžeme. Co? Jo, bych byl pro. No. Máďo, nech to tady u plotu normálně, to tady zaparkuj ke plotu, normálně to tady hoď. No tak tam tam před kostel. Vystoupíme, tak my vystoupíme, Láďo. Láďo, vystup, koukej, takový špičatý, ty vyhni bacha. Máš rezervu na folklou, kdyby jsme píchli? Máďo, rezervu na co? Nepotřebuje. Láďo, máš rezervu? A máš ji nafoukanou? Nebo měkkou? Láďo, hoď to do garáže tady. Dostav, hoď to do garáže. Počkej, já tě vyfotím, jak tam jedeš.